Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní, vítejte u dalšího Stolu pro tři. Někdy veselého, někdy vážného povídání se zajímavými hosty, na zajímavá témata a s otázkami, které se našich hostů ještě nikdo neptal. Než začneme, tak jako tradičně doporučuji tady pod námi kliknout na tlačítko odebírat, protože nová videa máme zhruba každý měsíc, tak ať vám od nás nic neuteče. Dnes moje pozvání ke Stolu pro tři přijal pan Marek Orko-Vácha, evoluční biolog, etik, kněz, pedagog, spisovatel, ale hlavně člověk, u kterého jsem hrozně rád, že tady s ním vůbec můžu dneska natáčet. Takže, pane doktore, vítejte u Stolu pro tři. Děkuju moc za pozvání. Tak, pane doktore, pojďme se nešetřit, skočit do toho rovnýma nohama. Tenhle rozhovor spolu natáčíme 5 dní po oslavách 100 let republiky. Vy jste na Václavském náměstí říkal, že... Víte všechno. Za 100 let, já jsem tam byl, že za 100 let už si nikdo nebude pamatovat současného prezidenta, jeho slova, jeho skutky, ale že i za 100 let se budou dál zpívat písně Karla Kryla, číst moc bezmocných. Vidíte v dnešní době, ne v té době Václava Havla, ale v té dnešní době něco, co by mělo šanci přetrvat dalších 100 let? No to se vždycky zjistí až za těch 100 let. Jo? To, když byl Antonín Dvořák, tak to se nevědělo, že jo, na začátku. Jo, pak samozřejmě, až byly Slovanské tance, to už se vědělo, že teda povstal jako veliký talent. Jo? Ale ono vždycky, ta doba to jaksi vyselektuje a budeme moudřejší za těch 50 roků. Ale opravdu si myslím, že se budou číst labutí písně, že se bude zpívat Karel Kryl a že se bude hrát Novosvětská. No, a opravdu si myslím, že na současného prezidenta si nikdo nevzpomene ani na to, co říkal a ani na to, co dělal. Že to bude zavátý a že on to ví. Zároveň ten letošní rok je rok, kdy jsme poměrně hodně kráčeli k volbám. Po volbách je taková tradiční kratochvíle, že se mění lidé v úřadech a na postech a ruší se opatření předchozích činitelů. Připadá vám, že by v naší zemi byla aspoň nějaká jedna snaha třeba vyvíjena nějak stabilně, nebo je to vždycky všechno takový, jako že to vyletí do vzduchu a čekáme, jak se to zase sedne? A... No, tak teď to berte jako názor amatéra. Já jsem biolog, že jo, tak já tohle. A zdá se mi ale, že pomaloučku povstává taková ta linie mladých lidí, kteří jsou dneska třeba těsně po vysoké, anebo ještě třeba vysokou studují, kteří najednou pochopili, že tu správu věcí svých musí skutečně vzít do svých rukou. Jsou mladí, nadšení, samozřejmě tu a tam dělají chyby, což k tomu patří, ale že se to jaksi omlazuje a že najednou svítá naděje, která tady nikdy předtím nebyla. Jo? Komunisti jdou už, doufejme, konečně pryč, jo? A tady ty staré gardy už mizí, tak ty letošní volby mě naplnily jako velkou naději, že by to mohlo být dobrý. Tak to rád slyším. S touhle problematikou souvisí ještě jedna věc, že vlastně ti lidé, kteří dneska mají dělat určitá rozhodnutí, tak ale to, jestli ta rozhodnutí byla správná, nebo dejme tomu špatná, se ukáže třeba za 50 let. Ty lidi už tady třeba dávno nebudou. Přijde vám, že tihle lidé, kteří to rozhodují, a kteří tady už třeba za těch 50 let nebudou, že to berou vážně, ta rozhodnutí, že si uvědomují, že to možná není až tak pro ně, jako spíš pro třeba budoucí generace? Já myslím, že to není globální odpověď. Že to každý myslí nějak jinak a toto je velký problém, se kterými se setkáváme v environmentální etice, kdy ta politika ze své podstaty je zaměřena na to, abyste vyhrál volby, které přijdou, a pokud jste teda jako velmi a velmi jasnozřivý, tak ještě ty další volby. To znamená, se každý dívá takých 8 roků dopředu a konkrétně v environmentální etice ta rozhodnutí, která dělají ministři nebo ti činitelé, tak to mi říkal ten kamarád Pavel Lesník ze Šumavy, říkal, my to tady v těch šumavských vozdech, my to poznáme za 40 roků. Prostě ta příroda myslí úplně v jiných časových celcích a dimenzích, takže tady ano, se ukazuje jako velká slabost politiky v tom smyslu, že je ze své podstaty krátkozraká. A to na celé planetě, protože takhle to je nastavené. Takže když třeba i ta klimatická konference, která byla v Paříži před časem, tak tam taky vlastně politici jsou přitlačeni k tomu, aby dělali rozhodnutí, jejíž bohulibé a chválihodné efekty pocítí naši vnukové. To nikdo neudělá.
Jo, protože když to uděláte, tak vás opozice smete. A to byl jako velký problém té pařížské a všech dalších klimatických dohod. A ten druhý problém samozřejmě byl, že se musí dohodnout všechny státy na světě. Jo? To znamená ne všechny státy kromě Číny, nebo ne všechny státy kromě Ruska, nebo opravdu všechny státy. Tady nikdy nebylo. A máte vy sám nějaký vnitřní mechanismus, jak poznat, že to rozhodnutí, které ať už se chystáte učinit, nebo jste učinil, že bylo správné? Jako v mém životě? Mm-hmm. No, tak nejsem Bůh, takže nemám. Nejsem Bůh, takže nemám všechny informace, ale snažím se žít podle toho, co říkám mladým lidem, že se mi ptají, co to teda znamená být dospělý, tak odpověď je, no, naučit se dělat rozhodnutí a brát za ně odpovědnost. Jo? Protože jedině tak člověk dospěje s tím, že oba dva uděláme spoustu rozhodnutí v životě, která budou chybná, z toho důvodu, že nemáme všechny informace, protože nejsme Bůh. Ale jinak se člověk dospělý nestane. To už jsme o tom mluvili v té přednášce. A vy, to jsme se krásně k té přednášce dostali. Navážu na vaši skvělou přednášku Společenstvo obětí, kterou budeme mít taky na našem YouTube kanále. A člověk v dnešním světě má v podstatě nekonečnou možností, jak, jak bych skoro řekl, outsourcovat tu zodpovědnost někam jinam. Můžu to svést na geny, můžu to svést na babičku, můžu to svést... Když budu řídit opilý, tak to můžu svést na barmana, protože mi neřekl, že se to nemá. Přesně tak. A z jakého důvodu bychom podle vás z toho společenstva obětí měli vystoupit? Je nějaký riziko, který to sebou nese, protože jinak se zdá, že to nabízí samý výhody, že jo? Když nemůžu udělat chybu, že za to vždycky může někdo jiný, tak je to pro mě vlastně skvělý. No tak to nese dost závažné riziko. To je, ta skvělost je skvělost dětí nebo opravdu skvělost toho stáda, které potom kdokoliv může zavést kamkoliv. Právě to, oč se jedná, a myslím, že to je největší problém současné Evropské unie. Jo? Je to, jak chápat člověka a jak docílit to, abychom se stali dospělými. Což není teda easy task. Jo? To Jung říkal, Jung umřel, myslím, 61, a říkal, jak se ty dnešní děti můžou stát dospělými, někdy v 50. letech, když je ve škole učí děti a když je splodili děti. Mm-hmm. To dítě vlastně nikdy v životě dospělého člověka neviděl. Tak jako, jo, to je, ale není jiná možnost. Není jiná možnost, než vzít odpovědnost do svých rukou a přestat si stěžovat, jak my to známe z lékařské etiky, jo, že být pacientem, že to má spoustu výhod. Jo? Můžu odmítnout sex, lidi se o mě starají, najdu mi okolí, prokazuje pozornost, jo? Mám spoustu privilegií. Jo? No, jako to ano, ale jsem ten, kdo je nemocný. Mm-hmm. Jo? Když jsme si u stolu pro tři provídali s panem profesorem Cedarem Hešlem, tak se zmínil, že se vlastně setkáváme najednou s generacemi, které se chtějí hlavně bavit. Bavit, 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 bavit. Dokonce to vyjádřilo slovy, že se ubaví k smrti. Ano, ano. Jak se na tohle díváte vy? No tak to tak je, ten termín ubavit se k smrti skutečně existuje. A já se na to dívám zase s velkou nadějí, protože zdá se mi, možná byste řekl, že to je příliš optimistické, ale myslím, zdá se mi, že najednou ta zase určitá lajna těch mladých lidí jakoby pochopila, že když se svíte 70 roků na parketu a pak vás čeká ta 2 metry hluboká jáma, že to přece jenom jako není to, co mě ten život ještě může nabídnout. Jo? Že dát si jako životní strategii to, co nejkomfortnější čekání na smrt, že přece jenom najednou ti mladí lidi se ptají, jestli tam opravdu není ještě něco víc. Jo? A ono je. Takže jistě, že to riziko tady bylo vždycky, taky nikdy v dějinách této planety tady nebylo tolik věcí zajímavých pro to, abych se bavil a různých možností a všechno. Ano, ta doba je na tohle velmi agresivní, ale myslím si, že to kivadlo jde pomaloučku zpátky a že najednou tady vyrůstá opravdu jako lajna těch současných vysokoškoláků nebo těch, co mají 2, 3, 4 roky po škole a najednou jakoby zase začínají brát život velmi, velmi, velmi vážně. Ustupují ze sociálních sítí a najednou věnují se politice, třeba věnují se nějakým neziskovým organizacím a najednou jakoby pochopili, že pokud smění svůj čas a svoji energii za budování této planety, že to je docela dobrá strategie. Tak to jste
mi nahrál na dvě další otázky rovnou. Než jste zmínil ty sociální sítě, tak bych rád zmínil jednu vaši větu, která i se mnou docela silně zacloumala. A sice, jdeš večer spát a za tebou je absolutní nic. Mohl byste to trošku rozvést? No jasně. No tak já nevím, jestli to říkal na téhle přednášce, to občas říkal na přednášky. No tak odpoledne tady zasednete k Faceu a ty velmi zajímavý, jo? Kamarádka byla v Paříži, tak selfiečko a Eiffelovka. Jiná kamarádka měla oběd, který si sama uvařila, 6 druhů zeleniny. Fotka. Další kamarádka natočila, jak si kočka hraje s balónkem. Krátké video. Kamarád sdílí, jak v Bolívii na Ruta del Muerte auto spadlo do propasti. Zajímavý. Jiný kamarád sdílí, jak vichr převrátil kamion na dálnici. Opravdu zajímavý. Další kamarád tam zase nazdílí, jak se mu narodilo dítě, tak zase fotka novorozence. Zajímavý samozřejmě. Jo? A takhle můžete jet celé odpoledne, pak si pustíte nějakou tu hru a postřílíte těch pár desítek marťanů a tím virtuálním samopalem velmi úspěšně zabijete především ten svůj večer. A pak je opravdu večer a za váma zůstalo absolutní nic. Jo? Nula. Tak tohle si myslím, že je špatně. A ta druhá otázka. Dnešní doba, pokrok, společnost, jakkoliv tomu budeme říkat, tak se skoro zdá, že se jí podařilo vymyslet velmi mnoho věcí, kterými se můžeme věnovat a zároveň nemusíme zůstávat někde sami se sebou. Mm-hmm. Jakoby to, že bych mohl zůstat sám se sebou, byla jakási hrůza. Je to opravdu tak bolestivý pocit, že se mu snažíme vyhýbat za každou cenu? No to teda je. Toto je to nejhorší na Antarktidě, že jste najednou ponechán sám sobě. No a to, jo, tak já jsem prožil kdysi dávno půl roku u trapistů a teď jsem na tom četl vynikající komentář, který jako jehož vtipnost pochopí fakt člověk, jenom který to zažil, kdy kartuziáni jsou opravdu takový ten jako nejpřísnější řád, že opravdu jako mlčí a nic, jo, a tam občas jako jezdí lidi na takzvané jako duchovní cvičení a tak, a ten jeden mních to komentoval, no ti lidi sem přijedou, aby se setkali s Bohem a začnou setkáním s velmi nečekaným společníkem se sebou samým. A to setkání obvykle není moc příjemné. Jo? A přirovnává to, že ten člověk, když tak jako žije v tom zúčení té doby, tak je to, jako byste žil v nějakém pokoji a nebyl jste příliš velkým specialistou na pořádek a na úklid. A najednou přijde do toho kláštera a někdo v tom pokoji rožne. Pohled je hrozný. Jo? Člověk, který je ponechaný sám sobě, to je dost jako děsivý setkání. Takže ano, myslím si, že to všechno začíná právě tím, že jsem schopen vydržet sám se sebou. Jo? To teda mimochodem je citát jednoho výborného kněze, že člověk, který je dospělý, se na to říkám správně, je schopen vydržet sám se sebou. Jméno toho kněze je Johann Gregor Mendel. Pane doktore, jste etik. Aristoteles, prohlásil, že etika je vlastně umění žít. Mm-hmm. A že jestliže umění žít je uměním, pak je to něco, co bychom se měli naučit. Přesně tak. Takže není to něco, co by přicházelo automaticky s naším narozením? Je to něco, co se potřebujeme naučit? Neumíme žít? Jo. Myslím si, že toto je absolutně geniální postřeh. Že to teda, kdyby Aristoteles jako nepřišel na nic jiného, takže že tohle teda je to, kvůli čemu stojí za to žít. Jo? Že člověk pochopil, že my jsme sem všichni jakoby vrženi do toho života, už se to nepřemýšlíme. Chodíme do školy, ze školy, tady do kavárny, jo, a tak. A všechno dobrý. A vlastně Aristoteles najednou říká, ale člověče, zastav se po odstup od svého života a pochop, že tvůj život má být uměleckým dílem. Jo, a potom, že přijdou ti žáci a říkají, no, můžete se narodit jako sebe geniálnější houslista, ale musíte ten talent objevit tím, že dřete, že cvičíte, jo, že mnoho hodin tomu věnujete. A ano, pak už to umíte a i těžkou skladbu zahrajete z voleje, bez přípravy. Jo? Jen tak. No? A Aristoteles říká, toto je život. Jo, život je umění, je to art of living, jo, kterým se musím naučit. Jo, a
S tím souvisí ta jeho druhá geniální myšlenka, kdy prý se říká, že Sokrates zastával ten názor, že pokud poznáte, co je dobro, tak už nemůžete dělat zlo. To je otázka poznání. A Aristoteles a spolu s ním asi i my dva by řekl, no tak to není, protože kolikrát jsem zažil já sám v životě situaci, že jsem naprosto přesně věděl, co je dobro a co mám dělat, ale byl jsem tak vzteklý, že ten vztek mě prostě přejel. Z čehož pro Aristotela plyne to, že etika není jenom deskriptivní disciplína, jak naši studenti se učí, jak se jmenuje tahle kost, jiná kost a ještě další kost a pak jdou domů, ale že to má člověka proměnit. Že to není jenom to, že se naučím nějakou sumu poznatků, kterou potom sdělím na té zkoušce, ale že to má změnit moji osobnost. Jo, že to není jenom disciplína, která má jak si popsat názory třeba různých škol a tak, ale že to, abych jaksi opravdu jako žil etikou, tak mě ta disciplína musí nějakým způsobem proměnit, aby ta racionální složka duše potom nevítězila na tou iracionální, na tou vzteklou, impulzivní a podobně. Tak to mě přijde jako velmi, velmi moudrý a toto umění žít, no tak to bych přál každému. A když to trošku pospojujeme, dá se říct, že právě to ty chvíle sám se sebou by mohly být takovou začínající učebnicí. To je odrazový můstek. Odrazový můstek, jo. No. Když jsme u toho umění žít, tak už mnohokrát jste zmínil myšlenku, že křesťan by měl být především odborníkem na radost ze života. No jistě, no. A vnímáte nějakou snahu v současné církvi, ať už jako organizovanou nebo jako na úrovni jednotlivců, no, aby se tímhle tím směrem to křesťanství vyvíjelo? Víte, myslím, a to bych jako chtěl doporučit všem tady našim virtuálním divákům, že by stálo za to, abychom přestali používat kondicionály. Mě to v zásadě ani nezajímá, co by církev měla, ale mě velmi zajímá, co by měla dělat Marek Vácha. Jo? Protože to všichni jsme jako velmi chytří na to, abychom jako rádi poradili, co by měli dělat ostatní a co by se mělo dělat a co by měla dělat církev a co by měla dělat biskupové a co by měla dělat biskupská konference a co by měl dělat papež. Ale myslím si, že tenhle způsob uvažování je zhoubný a že opravdu ta základní otázka je, jak změnit Marka Váchu. Takže to možná zase takový nenápadný outsourcing, že když se řeknu, co by měli dělat ti, ale já sám jako se do toho nezapočítávám, no, tak je to taky trošku, vlastně zase jsme u toho společenstva obětí. No ještě, jo. Když jsme otevřeli kapitolu náboženství, víry, a je docela dost lidí, kteří si myslí, že smyslem života je najít jakési skryté kousky skládanky, které v tom životě schoval Bůh. Aha. A že Bůh přece ví nejlíp, jako jaká je pro nás nejlepší škola, nejlepší partnerka, nejlepší večeře. A no, že jenom jako potřebujeme najít tyhle ty kousky skládanky a náš život bude úžasný. Jo. Jo. A myslíte si, že je Bůh opravdu takový mikromanažer a že tohle může vést jako, ještě? Že Boží vůle byla, abychom se tady my dva setkali, ano, před velkým třeskem. Já si myslím, že ne. A zkusím to vysvětlit. Jo, že jistě teďka, pokud nás sledují nějací křesťané, tak jistě si všichni vzpomenou na to, že i v Novém zákoně Bůh někdy jako naprosto nepřehlédnutelně vpadne do života. Že to nejsou nějaké jako jemné signály, ale to je teda absolutně prudký vpád numinózna zvěstování paní Marii. Jo, Pavel tam jede pronásledovat křesťany a jako bum najednou před tím vaškem, jo, spadne z koně a tak. Jo. Petr má nějaké vidění v pozoruhodné a pak zase přijdou nějací chlapci od toho setníka Kornélia a Petr pochopí, jako, že tohle. Tak všichni tři to mohou odmítnout, ale žádný z nich to nemůže přehlédnout. A já si myslím, že takhle Bůh mluví, ale že to je tak jednou, dvakrát, třikrát za život. Jo. A potom v tom mezičase, že to funguje tak, že tady máte rozum, jste dostali jako dar od Boha, tak s ním chlapči něco dělají. Jo? A svatý Benedikt potom říká geniálně svým mnichům, kteří právě by se takhle třeba ptali, jo, jestli jako byla Boží vůle, aby si dneska vzal tady tuhle košili, nebo jestli byla Boží vůle, abych si objednal tady dvojitý kafe, nebo tak. Tak říkají, a co když ta Boží vůle je, chci, co chceš ty.
Co když Bůh takhle za váma přijde a říká, ta moje vůle je, chci, co chceš ty. Jo? Natolik ti věřím, natolik věřím tvému rozumu, natolik věřím tvé osobnosti, natolik mám k tobě respekt a úctu, že naprosto věřím tomu, co uděláš. To znamená, že to není tak, že by tady někde byly ty troleje té dráhy Marka Váchy a já bych jenom tou modlitbou se musel jako chytit a dostat se jak v orientačním běhu až do smrti. Že takhle to nefunguje. Jo, říkám těm našim zase mladým, jo, že když tam budeš klečet u oltáře s Aničkou, tak věř tomu, že ti Bůh absolutně požehná, zahrne tě svojí milostí a tak. Když tam budeš klečet s Maruškou, Bůh ti absolutně požehná, zahrne tě svojí milostí. A když půjdeš tam někam do semináře, tak ti Bůh absolutně požehná a tak dále. Jo, protože věřím především, že Bůh věří v člověka. Jo, že ten Benedikt to potom říká, no, tak když máš A a B, tak zvaž, jako, co tě víc přivede k Bohu. Na tu možnost zvol. Takže to rozhodnutí, že se tady potkáme, to je rozhodnutí nás obou a věřím, že je nám tam zhora požehnáno. Tak já krásně navážu, protože v rozhovoru v Hyde Parku civilizace v roce 2013 a jste říkal, že... Víte všechno. Výborně připravený moderátor. Že Bůh učinil člověka k obrazu svému v tom smyslu právě, že mu dal možnost volby. Mm-hmm. Možnost volby, že zda chce tvořit a milovat, anebo zda chce stavět koncentrační tábory. Jenom si říkám, jestli je v takové situaci vůbec potřeba ďábel. No není. Samozřejmě, že není. Ta otevřenost k lásce nutně v sobě nese otevřenost k nenávisti. To nemůžete udělat jinak. Jo? To věřím, že Pán Bůh může udělat tady 200 000 počítačů, které budou zpívat jemu chvály, ale že o to teda asi nejde. Jo? To znamená, pokud nám dvěma byla dopřána svoboda, abychom dělali dobré věci a ne špatné věci, tak ano, mohu dělat i ty špatné věci. Jo, jsem stvořen k tomu, abych miloval a dělal dobro, pravdu, krásu, abych byl na jejich straně, tak ale s tím zároveň souvisí ta otevřenost ke zlu. V tom stejném rozhovoru jste zmínil, že pokud člověk žije podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, třeba i podle desatera, ale nevyznává Boha jako takového, tak nepřijde do pekla, ale přijde do nebe. Existuje to podle vás vůbec nějaký, řekněme, zaručený kvalifikátor na peklo? Neexistuje, jo. Já jsem poslední, kdo by měl o tom rozhodovat. To s oblibou dělají bratři fundamentalisté, kteří mají naprosto přesnou představu o tom, kdo přijde do pekla. A katolická církev ve své obrovské moudrosti má to nebe. O spoustě lidí říká, že jsou svatí, to znamená, že jsou teď někde v nebi u Pána Boha a teďka je tam, jsou poměrně přísná kritéria a tak, ale o nikom nikdy neřekla, že je v pekle. O nikom a nikdy. Jo? O Jidášovi, o Hitlerovi, o Stalinovi, prostě opravdu o těch jako velmi, velmi zlých lidech, které známe z učení z dějepisu. Nikdo se netroufne říct, že je v pekle, protože Boží milosrdenství je velké a nikdo neví, co se třeba v poslední vteřině toho života odehraje v mysli toho diktátora. A poslední myšlenka z toho rozhovoru, pak už zase půjdeme dál. No. Když něčemu nerozumíme, když na něco nemáme odpověď, neměli bychom si hned v prvním kole vzít na pomoc Boha. Aha. Ale co mi tam v tom rozhovoru trošku chybělo, byla odpověď na otázku, proč? Proč bychom to vlastně neměli dělat? No ne, to je možná trošičku posunutý kontext. Toto je záležitost biologie. Mm-hmm. Jo? Kdy opravdu ten koncept takzvaného boha mezer, to God of the Gaps, ve své době byl velmi populární, že když jsme o něčem nevěděli, jak to funguje, blesky, asi nejslavnější příklad, tak to je jasný, že první to člověka napadne, že tam to jsou bohové, kteří se třeba nějak zlobí nebo podobně. No a takže tu mezeru v našich znalostech jsme zaplnili tím slovem, tohle prostě udělal Pán Bůh. No a potom se ty mezery zaplňují a vlastně koncept tohoto boha už nepotřebujeme. A dneska je velmi zajímavá jedna oblast biologie, to je vznik života na Zemi. No, to asi nejlepší, co k tomu můžeme říct dneska, je nevíme.
Jako samozřejmě mám nějaké hypotézy, ale jako udělat tu první buňku, teda to páni, jo. A jo, řada křesťanů říká, no a tady prostě vidíte, tady by ten pán Bůh, jo, to je přece evidentní, jo. A já si myslím, že to je intelektuální lenost, jo. Že napřed musíte vystřílet všechna materialistická jako řešení. Musíte to dělat skrze fyziku, chemii, molekulární genetiku, biologii, geologii a... Zatím jsme vždycky nějak to řešení teda našli ve všech ostatních problémech. A dobře, až bychom teda opravdu jako jednou opravdu jako nevěděli, tak pak teda můžeme jako říct jako Bůh mezer, jo. Ale napřed musíme vystřídat všechna řešení vědecká, protože jinak je to opravdu intelektuální lenost, jak si jenom říct, no tak to udělal pán Bůh. Já když se pohybuju na internetu, a občas zabrousím do nějakých diskuzí, což je samo o sobě dost nebezpečná činnost. A třeba diskuze pod našimi videi, třeba s panem doktorem Grigarem, tak mi to skoro přijde, že je to dneska rozdělené na náboženství a vědu. A teď, že ty dvě síly soupeří proti sobě a že abychom měli v životě jasno, tak ta jedna strana musí prostě s konečnou definitivní platností rozdrtit tu druhou. No. Dovedete si představit svět, ve kterém by náboženství rozdrtilo vědu, případně naopak? No, to si teda neumím představit svět, ve kterém by náboženství mělo drtit vědu. Pro pana krále, proč? Jo, teď věda je obrovským jako impulzem pro náboženství a kolem toho bylo, a je kolem toho spousta literatury a ani ta věda si myslím, že necítí potřebu to náboženství nějak jakoby drtit, jo, protože věda se zabývá, teďka jsem dneska skoro celý den četl věci o CRISPRech, jo, no, tak se věda se zajímá tím, jak editovat lidský genom a jak pracovat teda s DNA a jakým způsobem třeba jako zničit rakovinu nebo podobně, no a zajímá se tím měřitelným, jo, ale nezabývá se smyslem věcí, smyslem života. Jo, to znamená, tak jako to je stejně nesmyslný, jako kdybychom se ptali, jestli někdy jako věda rozdrtí umění, anebo jestli umění zvítězí jednou nad vědou. No tak já na to nemám odpověď. Jo. Já si myslím, že ne, protože jako umění je umění a věda je věda. No a mystika je mystika. Jo. Víra, myslím si, že nezvítězí nad uměním, ale ani jako nechce, aby náboženství vítězí nad uměním. A podobně si myslím, že umění nechce vítězit nad náboženstvím a náboženství nechce vítězit nad vědou a věda nechce vítězit nad náboženstvím a tak dále. Pane doktore, vy každý rok berete studenty etiky do Auschwitz, no. Kde, jak říkáte, člověk ztrácí víru. Ne víru no. V Boha, ale víru v člověka. No. Co vám v dnešní době pomáhá nacházet víru v člověka? No, tak... To není úplně jednoduchá otázka. Protože právě ty scény z Auschwitz člověku připomínají to, že žijeme v mírových dobách, kde jsme na sebe hodní a laskaví, protože o nic nejde. A že když přijde ta krize, což může být válka nebo nedostatek potravy nebo cokoliv, tak potom samozřejmě jako ty temné proudy v člověku vybuchnou a začnou se dít věci. A velkou nadějí je, že i v Auschwitz, i v konfrontaci s válkou a tady s těmito věcmi, tak byli lidé, kteří nad tím zvítězili. Chodíme taky v Auschwitz například kolem té cely, kde zemřel Maximilian Maria Kolbe, světec. Víme, že v koncentračním táboře zemřela Edita Steinová, která taky do poslední chvíle podle svědectví těch ostatních světice, dneska patronka Evropy, se starala o všechny ostatní vězně a jaksi zemřela tou mučednickou smrtí, aniž by o milimetr ustoupila. Známe svědectví jaksi dalších lidí, takže ano, je to tak, že tyhle krizové události jakoby znásobí to, co je v člověku, jak v dobrém, tak ve zlém. Takže není to úplně tak jako jednoduchý teďka říct, já věřím v mladého člověka, nebo tak to tady v kavárně u kávy se to jako hezky říká. A myslím si, že až přijdou ty krize, takže to nebude tak jednoduché, ale že zase v mnohých lidech ta krize skutečně probudí to nejlepší, co v nich je. Tady mě jenom napadá otázka, že
Bavil jsem se s jedním člověkem o právě záležitostech druhé světové války, koncentračních táborů a zmiňoval jsem banalitu zla, že vlastně my to máme tendenci vnímat, že ti lidé, kteří dělali ty hrůzy, že to byli nějaký magoři, ale že vlastně ve výsledku to mohli být úplně stejní lidé, jako byli. Ale zase on mi argumentoval tím, že no, no dobře, ale tak jako uvědom si, že je válka, ty máš nějakou rodinu, když půjdeš proti proudu, tak tě zastřelej. Jako není to vlastně ta lepší cesta v tu chvíli? No tak to bych chtělo samostatnou přednášku tady toto, jo, protože dneska o tom mnoho a mnoho lidí uvažuje a přemýšlí a pořád se objeví v archivech nové věci. Tohle může, to, co jste říkal, mohlo platit pro ty vojáky, kteří říkali, my jsme poslouchali rozkazy a kdybychom neposlouchali, tak nás třeba zastřelí, a nebo samozřejmě nad všemi visela hrozba východní fronty. To je jasný. No a pak tam byli ti lékaři, kteří žádné rozkazy nedostávali. Ti lékaři, kteří si vlastně dělají jenom tu svoji vědu a experimenty, které bychom dneska s prominutím nedovolili v etické komisi dělat na zvířatech, tam prostě najednou dělali. To znamená, i to, co William Golding geniálně popisuje v Lord of the Flies, jo, v pánu much, kdy najednou vám jako někdo řekne, dělíte si, co chcete. A nikdo vás nepotrestá. A oni najednou tam jako přišli a dělali si ty experimenty příšerné. Takže o nich jako nechci mluvit tady dneska večer. A nedostávali rozkazy. Jenom jim byla zaručena beztrestnost. A Elie Wiesel potom vzpomíná velmi hořce, že když v 60. tuším, že druhém, když převezli Eichmanna a byl proces Eichmannem, tak se světová veřejnost znovu obrátila vlastně ve své pozornosti k tomu, co se dělo v těch koncentrácích. A najednou se zjistilo, že ti lékaři, kteří dělali tyhle experimenty, tak jsou dohledatelní ve žlutých stránkách. Že těch 6 let jakoby se vystřílelo z toho života, dobře, válka skončila, tak jako zapomeňme, vrátili se do svých ordinací a jakoby se nechumelilo, tak jako se jelo dál. Jo? Jakoby těch 6 let se jenom jakoby vyhodilo z toho života, zase ten Golding, prostě na tom ostrově, co se stalo v tom bezvládí, tak to jako dejme pryč, teďka zase jako žijeme v tom normálním světě, tak zase budeme léčit lidi. No a tohle všechno je v člověku, takže ta hrůza z toho, že to mohl udělat kdokoliv, je to nejhorší na Auschwitz. Jo, ne to, že bych mohl být tou obětí, ale že ti, kteří to provozovali, že to nebyli sadisti, psychopati, násilníci, patologické existence, jak bychom si byli bývali rádi představovali, že to byli lidi vlastně z jiného vesmíru a že nám normálním se to nemůže stát. To byli normální lékaři, o kterých jsem absolutně přesvědčený, že v mírových dobách v jejich portréty by visely v aulách všech lékařských fakult a otcové rodin a podobně. A jenom protože dostali tu šanci nebo možnost, tak prostě začali dělat to, co dělali. A tohle že opravdu jako, že tam člověk nahlédne do hlubin lidské duše, co všechno v ní je, a že to je hrozný pohled. Myslíte, že by bylo dobré na tohle to nezapomínat? Že si dneska možná tak jako myslíme, no jo, tak to bylo před x lety, to už dneska není možné, aby se něco takového stalo. No tak to je nutné na to nezapomínat a ostatně Auschwitz se vyznačuje tím, kdo byl, tak kolem toho nápisu prošel, že vlastně na ten první barák, kam ta normální prohlídka vede, je ten slavný citát, že kdo nezná historii, bude nucený zopakovat. Mm-hmm. To je ten důvod, proč tam vyzníme. To je moc hezká věta. Ale pojďme trošku na tu optimističtější stranu. Jaký je smysl života Marka Jankováky? Co vás nutí ráno vstát a popasovat se s dalším dnem? A když přidám myšlenku, otázku Pavla, který je dneska za kamerou, tak kde hledáte každodenní radosti? Jejda. Křesťanství mě dává jednu obrovskou sílu a to je to, že toto je slavná věta z Evangelia, ne? Buď tak Bůh miloval svět, že dal své jednoho syna. Jestli Bůh tak miloval svět, no tak já bych měl taky. A tím pádem stojí za to tady něco předvést a proměnit energii, kterou mám a čas, který mám, do proměny tohoto světa. Jo? A to mi dává smysl. Jo? A Bohu díky, radost ze života, čím jsem starší, tak tím toho potřebuju míň.
Jo, ten mladý kluk potřebuje tu Antarktidu a tu Jižní Ameriku a tak. A teďka už vám stačí fakt jenom ta pompeliška před tím domem a jste spokojený. Je něco, co podle vás může udělat úplně každý z nás, bez ohledu na postavení, víru, životní situaci, aha, udělat pro to, aby svět byl klidně o malinko lepším místem? Nechtíte, abych radil tady. Každý mu. Žádné rady. No, no víte, jako opravdu si myslím, že není malých rolí, že těch 10 bilionů v tomto národě a těch 7,5 miliardy, že tady není malých rolí a že každý dobrý čin, který uděláte, a každá drobná modlitba, kterou tady vystřelíte tam někam nahoru, že to je to vlákno v té tapiserii a že to tady někde zůstává. Jo? Když si dávno můj učitel, že jo, Víc Slíva, nejlepší básník planety, tak nám vykládal o Jeanu Cocteauovi, znáš to jméno, který má tu krásnou myšlenku, že když se tam někde na tom nádraží někdo na někoho usměje, tak on se potom zase tak na někoho usměje a vy už jste potom někde v druhé části toho města, ten úsměv tam pořád někde ještě jako lítá. A mně se to líbí v tom, že to možná je víc než jenom takový jako bonmot nebo hezká myšlenka, že opravdu jako cokoliv dobrýho uděláte a jakoukoliv modlitbu zvednete, takže to je to vlákno v tapiserii tohoto vesmíru. A že prostě není malých rolí. Jo? Že opravdu záleží na každém člověku a není nikdo, kdo by byl méně cenný nebo bezcenný nebo podobně. A jo, v té křesťanské perspektivě to ještě je daný tak, že když se vám tady daří dělat přednášky na filozofické fakultě, tak křesťan by vám řekl, no tak kdo ví, která ta poslední babička na té poslední horské samotě se za vás modlí a který ti důchodci v tom domově důchodců jako za vás vedají svoje modlitby a že jako tvoříme to tělo, ten organismus, tu síť a že každý člověk má nekonečnou hodnotu. To je moc hezké. Marku, kdybyste mohl položit Bohu jednu jedinou otázku, jaká otázka by to byla? Jestli to nešlo přece jenom udělat jinak. Ten vesmír je geniální. To, jako čím víc studuju biologii, tak tím víc teda klobouk dolů. Ale proč tomu člověku, jestli to nešlo udělat jinak, aby ten člověk to mohl takhle ničit. Jo? Bůh stvoří krásný vesmír a do toho dá toho člověka, který má možnost to teda tak šíleně zdevastovat. Tak já to chápu, že jsme se o tom bavili, že jo, svoboda, láska, tomu všemu rozumím, jo? Ale jestli když je Bůh všemohoucí, jestli to opravdu nešlo udělat ještě nějak jinak. To by mě hodně zajímala ta odpověď, taky to musím říct. Tak, pane doktore, poslední, bohužel poslední otázka, na kterou máme čas. Kdybyste měl možnost vytvořit billboard, který by viděl každý člověk v téhle zemi, každý z 10 milionů lidí, ale na ten billboard byste mohl napsat jenom jednu jedinou větu. Jaká věta by to byla? Páni, no tak o tom jsem musel zamyslet, ale bylo by to určitě něco ve smyslu člověče, přijmi s pokorou svoji vlastní velikost a pochop, že na tobě záleží. Jo? Že to není tak, aby ti manažeři říkají, jako, že se říká, ale že opravdu na každém člověku záleží. A když tohle člověk pochopí, tak pak už nemůžete na tom Facebooku strávit odpoledne. Jo? Takže bylo by to něco ve smyslu s pokorou přijmi svoji velikost. Pane doktore, moc děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání. No a to je z dnešního stolu pro tři všechno, milí neurazitelní. Doufám, že to i pro vás s námi bylo příjemné posezení. Budeme moc rádi, když nám v komentářích pod videem napíšete, jaká myšlenka s vámi rezonovala, co vás třeba naštvalo, co se vám líbilo, nelíbilo. A určitě zaskočte i na naše stránky, kde nejenom, že jsou naše videa všechna hezky pohromadě, ale když se navíc přihlásíte k odběru našeho e-mailového zpravodaje, tak se na tom našem malém pokusu o popularizaci myšlení v zemích českých můžete s námi i podílet, což budeme moc rádi. Mějte se úžasně a nezapomeňte, že svět je sice rozbitý, ale možná to bude opravit. Na viděnou příště.